Dobré ráno. My tu máme... Holky, tu nejsou, láska. My tu máme ranní převážení. 10,2. Dobrý. Dobrý, Zoe, v pohodě. Teď máma, jo? Tak dolů. Teď máma. Já si dělám po další době takovou tu proteinovou palačinku. Dám si moji oblíbenou bílou proteinovou. Teď jsem jinak, tyjo, asi týden v kuse jedla tu kaši, tak si teď dám změnu. A jinak teda, já jsem vám včera točila takový první záběry toho, co jsme tady dělali, uklízeli a tak. Tak my se tady nasnídáme a vy se na to letě můžete podívat, protože pak budeme pokračovat. Tak, řekla jsem si, že vám natočím opět i před. A takhle to tady teďko momentálně vypadá. Všude je něco, prostě všude něco. A tady máme tu madraci. Jsme minule měli teď v obýváku. Ale jinak patří také tam, že jo. No, je tady jako dost věcí prostě. Opravdu teď koncezový jsme to využívali jenom na to spaní. Ale jinak tady holky se ani víceméně nehrály, protože tady prostě teď nebylo ani kde. Ale právě mají i ty hračky v tom obýváku a to právě už dneska chci zarazit, protože je tam furt různý binec. A chceme jim právě to tady udělat prostornější, chci zase tu postel zatahovat a manželův stůl půjde pryč a půjde sem ten jejich dětský, aby si mohli tady i malovat, vytvářet. A byl to fakt jako takovej jejich prostě koutek, místnost. Tak jdeme uklízet, no. To bude na díl. Chci projít hračky, chci je fakt hodně vytřídit a celkově to prostě chci udělat jako hezký, no. No, co teda nás čeká zase po fakt dlouhý době, jsou tyhle šuplíky, protože tam mají holky taky hračky, tam většinou mají věci na vytváření a takhle to prostě vypadá, když to uklízejí jako sami, vždycky to tam prostě nějak naházejí. Takže to chci taky projít, chci to probrat, dát zase tomu nějaký řád, protože tohle je děsný. No a poslední co, tak tady mám tyhle ty hračky, tak ty právě chci dát do pokojíčku. No a jinak teda teďkon to vypadá v kuchyni takto. Trošku výbuch, ale tohle jsem teda nenatáčela, škoda, před, protože to bylo fakt děsný, ale po máme nádherně srovnané, utřené všechno máme moc hezký, tak mám velkou radost, protože tím to tady bylo fakt naházený všechno jedno na druhým, tak to mám radost a tady jsme to taky udělali trošku lépe a máme tady fakt vyložené věci, co prostě používáme. Jakože tady mám věci na snídani, tady nějaký pečení, tady máme proteiny, palačinky a prostě věci, co fakt používáme, no. Srovnali jsme i tohle to všechno a teď to tady teda musíme dát dokupy a do toho teda děláme ještě ten pokojíček. Trošku jsme si na sebe toho dali hodně, ale holky máme u babičky, tak toho chceme využít. Izabelka se holkou probudila, viď? Spinkala si. O, ty jsi hodná. Tak tady pouštíme hudbu, já jsem teď pauzla samozřejmě, aby jsme neporušovali nějaký pravidla YouTube. Pusinku. Ne. Dáš tátovi malou pusinku, malou. Ne. Tak mi tak pusinku, jo. Ale. O, ty jsi hodná, já taky. Tak jdem na to. Tady mám taky něco natočit. Tak tady dávám myčku a do myčky používáme skvělej tadyhle ten EcoWave od Eurony, který kdybyste chtěli objednávat, tak napište mi ženě. Je úplně úžasný, protože ten běžný mycí prostředek to nádobí neumyl tak skvěle, jako tadyhle ten, který je ekologický i ekonomický a přírodní. Takže takhle to naleju. A je to. A pak to zapnu. Tady ty zlobivko jedna. No, hačí, no. Teďkon tady taťka vydrbal židličky. Na ně se hrozně, prosím vás, často ptáte. Opravdu velmi často. My... Ano, Lásko? Teď tě nebudu tahat. Tak na tady ty židličky se hrozně často ptáte. Je to značka Baby Go. A my osobně máme teda spolulky, ale věřím, že se dají koupit na různých stránkách. My jsme s nima jakože spokojení, vždycky se mě ptáte, tak jsem vám jako psala, že jsem s nima velmi spokojená.
Ale i tak jsme se rozhodli pro změnu z praktického hlediska. Takže vlastně tady ty židličky fakt jako drbeme, nebo spíš manžel, co to jde. A nabídneme je dál. A teďko jsme právě na bazaru koupili pro Zelku tady tu klasiku z IKEA. I s tím podtáckem, nebo jak to nazývá, prostě s tím táckem. A vlastně jsem tak jako akorát sem to jde, že takhle může jít s náma u stolu. Buď. A nebo když ji odsunu, tak má ten tácek, což mě právě přijde hrozně praktický. A holky už budou mít tady ty velký židle, protože oni nám na ty naše stejně sedají a baví je to víc a prostě se sednou jakoby na nohy a jsou spokojený. Takže to tady jdeme ještě udělat. Jinak tady už to začíná trošku vypadat, tady teda ještě je binec. S pokojíčkem jsme také pohnuli. Dobrý den. Ne, dobrý den. Teďka jsem teda zašoupla a všechny hračky jsem vlastně opravdu poklidila. Teďka můžu ti dát zovínkové? To jen ukážu. Koho? A ještě jsem tady teda nevysávala, neměla jsem koberec, nic jsme tady také nedělali. Jenom jsem prošla ty hračky teda, ale musím vám říct, že jsem myslela, že to vzdám nebo ještě vyhodím z okna. Jsem byla už tak úplně vytočená. To byl takový bordel, jsme asi ještě nezažili, ale fakt je pravda, že jsem to hodně dlouho neprobírala. Takže tady máme klasicky puclé, kuchyňka, tady mám notebook, to nic, ale každopádně tady teda už to máme zase jako vždycky seřazený. Věci na vaření, různé hračky, knížky a různé kabelky. To teda. Takhle. A tady teda máme prostě tak jako různý panenky, plyšáky, Lego a nějaký jakoby hudební hračky. Tady jich je takhle pár. A tady je kufřík. Úplně hotová už. Tady je šuplík plnej plyšáků. Ten nechci úplně otvírat, ten je fakt jako narvaný. Chtěla jsem je probrat, ale nemám na to teď asi už nějak úplně buňky a hlavně holky prostě plyšáky mají rádi a stejně to zabírá jako celý šuplík a i kdybych to prošla, tak to bude zabírat prostě víceméně celý šuplík, no. Takže teď jsem to tady takhle jenom udělala, teď teda beru povlečení, chci to hezky povlíc ještě než půjdem si lehnout, ale tuhle tu část a celkově teda dodělávky budeme dělat zítra, protože ono je půl šestý. A my jsme dneska už jako toho udělali fakt hodně a jsme už oba jako hotoví. Takže to doděláme zítra, to vám pak ukážu. A tady jsem to už teda taky krásně udělala. Tady mají takhle všechno jenom pucle. Tady mají tak jako všechno možný. Na většinu věci to se prostě staví různě. Potom tady je tak jako všeho chuť. Tady je tak asi tak nějak to, co prostě zbylo. A tady mají věci na malování, kreslení, různý omalovánky, pracovní sešity, pastelky a vodovky. Takhle a poslední co, tak jsme vlastně nechali tady takhle takovou krabici, kde má vyloženě pár, jenom fakt jenom pár hraček, takhle Zoelka, když jsme tady třeba přes den spolu, tak jí stejně stačí jako těch věcí pár, protože stejně je spíš jenom tak kramaří, než aby se s tím ještě hrála. Tady mám teda ještě k tomu balony na cvičení, to jsem si sem dala, ona se s nimi ráda hraje. A takže máme takhle pár věcí jenom takhle pro ní, no. Máš jogurt? Máš jogurt? Jo. Tak dobrou chuť, láska. Tak já jsem z balkonu donesla ten stoleček a židličky. Vlastně to tam bylo v létě, když tam holky s tím hrály a malovali si na tom a tak. Teď je to teda úplně jako dobytek, tak to musíme pořádně vydrbat. Ano? No to je tvoje. Tu si dostala ty k narozeninám a konečně ji můžeme poskládat. Tak to jdem vydrbat? Jo. A to? Tak se poskládají ty zdojinky. Koho to je židlička? No holky tu nejsou. Koho to je židlička? Zoinky? Nini. Židle? To je tvoje? Zoe, je to tvoje židle? Nini. Tak holky mají tady. Já jsem ještě vydrbala pořádně ten stoleček. A ona tam je lihovka, tak já zkouším ještě na to dát takový čistící krém. Chvilku to chci nechat působit a vydrbat, když to nepůjde, jak to nepůjde, stejně si myslím, že za chvilku tam zase něco bude. Ne, teda lihovka. Popravdě nevím, kde se tam mohla zjít lihovka. Asi jsem holkám v létě, jak tam byly, nebo možná mi nějakou vzali, nepamatuju se, netuším. Ale stejně jako už je takový jako jetej. Tak to jako když tak nevadí, no. Chtěla jsem tomu, ne, nesahaj. Chtěla jsem jenom tomu dát co nejvíc, aby to prostě bylo co nejvíc čistý. Pojďme. A my se pomaličku teda vrhneme na ten stůl a na to, že to vlastně teďko vyvrátíme tam do toho obýváku.
Sem vlastně, už tady děláme místečko a zase to půjde teda sem, ten počítač a právě tady děláme velkou čistku. Takže to. Jinak já bych se chtěla konečně vrhnout na tohle, už se na to hrozně těším. No to nech být, to ne. A ukáž, jak se háčneš na židličku. Jaká je tvoje? Jaká je Zvinky? To je Aury? Aury, ano. Tam to je Maxi? Maxinky, ano. A tady to je Zoe. Zoe. A já se jdu teda na to udělat ještě kafičko. Při včerejším úklidu tady právě našel manžel tohleto. Já jsem to jednu dobu pila hrozně ráda. A úplně jsem to zapomněla. Takže mám tam ještě asi 3 sáčky, takže si dám tohleto. Dávám si to teda s lžičkou čekánkovýho syrupu. Kvůli tomu, aby to bylo jako sladší a je tam i nějaká vláknina díky tomu. A dávám si tam ještě maličko mlíka, ono je teda i tady, ale já stanám třeba, nevím, třeba 20 ml, prostě fakt trošičku ještě mlíka a pak je to úplně vynikající. Takže si dám kafičko a jdem pokračovat. A jinak teda pak mám za úkol ostrovat všechny pastelky holek, protože jsou fakt už jako, je to potřeba. Já jsem na to už včera koukala. Oni už mi to i holky minule říkali. A oni mají, že o těch pastelech fakt hodně. A jako nějaký jsou, ale spoustu z nich není, takže na to se pak vrhnu, no. Takže máme, kolik máme? 12 hodin. Zolka akorát se chvilku usnula. A já jsem teď dělala teda ten pokojíček. A myslím si, že to vypadá jako moc hezky a myslím si, že to holkám bude líbit, tak já vám to jenom ukážu. Není to nic jako velkýho, ale hnedku je to takový víc takový dětský pokoj prostě, no. Takhle to teda vypadá, je to fakt vlastně jako malá změna, ale myslím si, že holky za to budou fakt jako rády. Přece než už prostě to máme, tak jsem ráda, že to zase můžou jako používat. Přes to léto je to super na tom balkoně, jakože jak bylo fakt teploučko, tak si tam holky hrály, malovaly a tak. Ale takhle přes to podzim a zimu si myslím, že je úplně super to mít takhle tady. A jinak prosím vás, ten krém fakt jako hezky zabral. A jako kde to je? Asi tady. Jako vidím tady, že tady něco malinko jako zbylo, že to je asi už hodně zažraný. Myslím, že kdybych to vzala hned, tak by to třeba zmizelo. Ale přece jen to tam bylo zažraný třeba půl roku. Takže, ale mám jako velkou radost, fakt to šlo úplně nádherně. Takže holky tady mají takhle svoje místečko, takhle jim to vždycky budu zašoupávat. Já jsem vždycky přes tady tu madraci dávala takovou tu deku, ale holky to vždycky prostě vytahaly. Takže prostě to budou mít takhle. Nevypadá to třeba úplně tak hezky, ale je to prostě praktičtější, tak přesto přesně vždycky můžu hodit tu deku. A je to fajn. A také vždycky jim do toho rohu dávám ještě nasezení plyšáky. A myslím si, že takhle to je paráda. Ještě co bych teda chtěla a co během pár dnů, myslím si, že pár dnů zmizí, jsou tyhle ty krabice, to měl vždycky manžel na balení. A pak už to bude úplně super, pak ještě také nahoru zase vyskládám nějaký třeba ty velrybky, jak holky mají, ty jsou tady v tom šuplíku, to jsem vám že ukazovala včera. A už tady bude fakt vyloženě krásně dětský pokoj, bez nějakého balení, bez nějakých počítačů a tak. Teď koukám, že nám Zoinka zase schodila sluchátko, ona furt telefonuje, ona je hrozně důležitá. Tady má dudlík, to má na večer, no ale jediný, co tak tady ještě chci vysát a pořádně vytřít. To jsem teď ještě nedělala tím, jak Zoinka spinka, ale mám jako fakt z toho velkou radost, že to je fakt takový jako dětský a holky budou mít také svoje místečko a nemusí si furt malovat u toho velkého stolu. Ještě právě, když jsme jim teda ty dětský židličky jakoby vzali, oni sami teda to chtěli, tak jsme konečně jakoby na to přistoupili. Tím, že tam fakt jako jedí, tak jako jedí, já nevím, 10 minut, že jo. Takže 10 minut prostě si jakoby posadí na těch svých nohách, oni to mají prostě rádi, oni tak jako fungovali u babičky, fungovali tak právě i na té dovolené. A vždycky právě, jak říkám, sedali na ty naše židle, takže teď vyndáme ty dvě, co máme ještě schovaný, tak budeme mít všichni ty dospělácký židle, tak to si myslím, že budou mít taky radost a právě proto jsem si říkala, že jim dáme sem tenhle ten stoleček, ať si můžou normálně v klidu malovat a nemusí prostě sedět jakoby na svých nožičkách. Takže myslím si, že bude spokojenec úplně na všech frontách, protože je to fakt jako praktičtější a ať mají nějaký takový ten koutek, kde můžou být prostě sami, přece jen on ten pokojíček není jako úplně velký, ale když se ta postel zatáhne a mají tady ten svůj prostor, tak si myslím, že úplně jako krásně dostačující jako prostor
místo na hraní. Takže mám jako zase radost, že ten jejich pokojíček už zase bude jejich pokojíček a ne taťky pracovna, no. Tak já jsem se akorát pustila do čištění myčky. Musím říct, že jsem to nedělala fakt x měsíců a jako fuj, takže čistím teď myčku. Zoinka se nám už zbudila. Zoinko, kde jsi? Viděla jsi ty židličky? Zoinka už se nám zbudila, nech otevřeno. Taťka nosí nějaký věci do sklepa. Pojďme, pojďme. Pojď, ještě tady pouklidíme. A pojedeme už pro holky. Pojedeme pro Audi a pro Maxi. Pojedeme pro holky. Auto, ano, pojedeme autem. Auto, ano. No tak my máme 16:45. Taťka jel už pro holky, už asi tak před, ne, půl hoďkou, možná už i díl. Takže si myslím, že každou holku dorazí. A já jsem to tady teď ještě doladila, ale hodně jsme toho zvládli ještě teda dneska. A víceméně už to tady bylo hotové, než odjel manžel. Já jsem tady tak jako doladila takový ty poslední, takový jako drobnůstky. A máme to tady uklizený krásně, celý byt, mám z toho fakt hrozně velkou radost. Protože takhle jako fakt velký úklid jsme plánovali opravdu hodně měsíců. A furt jsme to jako odkládali, pak přišel ten jakoby náročný prosinec a tak, takže jsem ráda, že to máme hotový. Úplně poslední, co nám jakoby zbývá, nebo spíš mě, je projít ve skříni mojí Euronu, všechno, co vlastně mám, tak bych to chtěla jako nějak projít. A pak ještě v koupelně tu skřínku, protože to jsem tam teď taky tak různě dávala ty věci a jo, je od banánu teď jedla. Takže ještě takový poslední dvě věci a manžel si chce ještě jenom srovnat svoji oblečení. Ale jinak máme úplně všechno. Mám hrozně velkou radost. Tady teda zatím takhle, protože židle teda vyměníme ještě až přijedou holky. To jsme teďko nestihli, ale jenom prostě to je poslední, co uděláme. Zapálila jsem nám tady svíčku. Ať tady hezký, až přijdou dřez plný nádobí, protože tady teda se myje ta myčka. Čistí se, já jsem zvědavá, jak to bude vypadat, až se to vypne, až toto. Tak pak tam určitě chci přidat leštidlo a sůl, ať to máme prostě krásný. A ještě co, tak poslední, tak se pak vysaje a vytře. Ale bude hotovo. Pak tam teda dáme nádobí do myčky, ale máme to teda tady zase teďkon takhle vrácený. I tady nahoře jsme to takhle krásně udělali. Tím, že tady prostě budu mít fakt jenom pár věcí, tak jako notebook, holkám nabíjím albitušky, já jsem je konečně našla v tom šuplíku, jak měli bordel. Záchod jsem umyla, koupelnu jsem pořádně udělala, všechno prádlo vypraný, tady nožkou samozřejmě, tady to už jste viděli v posledním videu o té ložnici, tak teď takhle krásně udržujeme, mám velkou radost. No a pokojíček jste už teda viděli, se těším na holky, co řeknou, no. Takže dneska jsme fakt odvedli, vlastně dneska, tenhle víkend jsme odvedli velký kus práce. Co to je za překvapení? Tak pojď otevřít dveře do pokojíčku. Do pokojíčku. Utíkejte. Co tam máte? Stoleček! Abyste si mohli spolu hrát a malovat tady. Tak táta si dal počítač pryč, abyste se sem vešli vy. Je to dobrý? Tak já donesu. Je to dobrý překvapení? Pápa, sice jsme si teda úplně moc neodpočinuli, fakt jsem se jako těšila, že se třeba i odpočinem, ale asi bych neměla tak dobrý pocit, jako teď mám fakt dobrý pocit z toho, jak jsme tady s tím mákli. Spoustu věcí jsme probrali, vyhodili, opravdu hned se lépe dýchá. Jinak jsem s váma ještě chtěla probrat, jak jsem vlastně jsem říkala v tom minulém videu o tom, jak se vracím zpátky do režimu. Jak se vracím zpátky do režimu, tak jsem si vlastně dělala takový ten sešit odškrtávací. A myslím si, že ve čtvrtek byl jediný den, kdy jsem měla takovou trošku krizi. Měli jsme tady teda zaprvé návštěvu, takže večer jsem jako tak padla a nedodělala jsem úplně věci, co jsem potřebovala, jako by z toho seznamu nějaký. A měla jsem i trošku takovou krizi, že tam jsem teda šla lehce přes svoje kalorie a neměla jsem všechno zelený. Ale jinak se mi povedlo zatím všechno mít odškrtnutý a všechno zelený. Dneska teda od rána jsem nic neškrtala, ale už to dělám automaticky. Takže to jsem ráda, že opravdu jsem zase pár dnů takhle si
zajela a už prostě to neočkrtávám v tabulce, ještě se teda doočkrtnu, ať ten týden mám hotovej, ale jsem ráda, že už prostě automaticky to tak nějak jakoby dělám. Ne, vždycky samozřejmě jsem stoprocentní, jsou prostě chvíle, kdy prostě si ráno nespomenu to, že jsem mám namazat například nebo tak, ale večer třeba se namažu a namasíruju to břicho a tak. Seš ksichtík. No, takže to bude asi pro dnešní takové uklízecí, hlavně uklízecí video, lomeno vlog, všechno. Doufám, že se vám líbilo, že vás třeba taky nějak namotivovalo. A já se na vás teda budu těšit u dalších videa. Mějte se krásně a ahoj. Užíváš za mámu, pa? Papa. Papa, ta ostentrná ruka, to je super. Papa, teda ahoj.